Čau. A teď bude další song o čem to bude? To bude o tom, jak jsi přišel o panenství určitě. Je to takový rap. No. Ano. Tak to máte playlist, už to vybíráme. U koho skončil playlist? Řekni, víš? Pošli co? Pošli kundy. Buňky. Další jsou ve pošli bochomůrky, dám to vždycky inspiraci. Co sami, vole? Kundy, vole. Tak šup. Víš číst? Ne. No šup. Ty se řekni, ale to víde. Další song je... O tom paní stříhala, ale to jak jsem našel do lesa jednou. My jsme našli teda, to nebylo s tebou, v tom lese. Tak to jednou, to je nějaký jiný příběh. Tak to byl Ferda Pramene song. Že to je ono? A tak jo. Nebo ty houby? V lese. Trošku jenom do mikrákovi, to slyšel mluvit takhle. Teď by mohla přijít ta malá slečna banku chtěla.